zkusili, poskoušeli si, aby si eventuálně pak mohli vybrat to, co jim bude nejblíže, anebo aby se i naučili pracovat různě s hlasem a s výrazem a přizpůsobovat se vlastně danému žánru. Čili teď se přesuneme od klasické hudby ke spirituálu. V Slovensku bude opět jiný žánr Kouklova a ten text je starozákonní, vlastně Bůh vyzývá Mojžíše, aby vyvedl izraelský lid z Egypta.